takže omlouvám se, skončil první díl. Já jsem zapomněl na čas, že nemůžu natáčet, protože nemám koupený Bandicam, nebo spíš zaregistrovaný a vážně se mi ho... Ty zmrde. Sorry. A vážně se mi ho registrovat zrovna nechce. Co ti padlo? Průmka 41. No. Fakt? Jo. Čekej. Kaž. Je to k ničemu. No to by ono. Tyjo, tohle ty budou vypadat hezky. To je krása. Já musím město Mirošovi evíky. Zkus mi nějaký dát. Nejdou. Elíky nejdou předávat. Počkej, já tady mám takový ten sebou ten sklad, tak já se podívám, jestli ve skladu náhodou nebo něco. Martin Kuřák, to je jedno, se přihlásil na Skype, teď to viděli i lidi, takže ti děkujem. Vypadá, že nemám, ale to nevadí. Tak jdeme do města. Jo, fajn. Hej, tak počkej, prosím tě, skoč na nějaký tvůj účet, kde máš tu zbraň od 120. Já nemám právě od 120. S tou průmkou 120, myslím. No tak víš co, koukej, co mám já za díky. Počkej, Aha, no. jsem Tak já ti ukážu ve městě. Harťa. Víš, kolik mi přidávají díky? Kolik? 300 000 zápek. Ne, teď mám 150. Ne, asi 10 000 mi přidávají, no, sakra. Dáme boj? Mně dáš. Já vím. Já teď vypojím volant a... Ty seš cože, seš ninja, jo? Tak na tebe mám taky jenom 320, tak to mi dáš. Jo, já na tebe mám jenom 110. No tak počkej, já se ještě zapnu tady to. A já si dojdu pro evíky, aby jsem si mohl naplnit hápka. Jo, tak jo, okej. Ale jdeme s petem, jo? Ne, Bez mám jenom 1 000 000 HPček. no já taky. A kolik s petem? 1 800 000. Já 1 900 000, tak fakt jdeme s petama. No jo. Čau. To seš ty? Tady ten Gajo? Lesí. Lesí, ty zmrde, ty jsi přestoupil. Pojď ven, dostaneš do huby, pojď ven. Jo, jdem na něj. Tak já si nasadím PvP. Počkej, já si zase musím najít takový ty blbostky. Na něj. Ty útočíš jenom s tím. Já právě, že to vůbec nepoužívám. Pojď ven, schválně, kolik ti vemu na sek. Nasek, jo. A ty mě nech. No, nasek. Zmrde, to byl sek, jo, ty do mě kouzlem. Pojdem, ale stejně mě dáš. Já vím, ale jsme ve skupině. Tak ji rozpustíme. Ale vysoké bude prdě. Pojď ven. Kurva, čekej. Dobrý, tak jde, pojď go. No, jsem ti moc nevzal teda. No já to by už vůbec ne. No, hlavně jsem mrtvej, skoro. Kolik ti zbylo? Já nevím, asi 10 000 APček. Já jsem totiž zautočil špatně, můžu znova? A ty máš ty bonusy, já nemám žádný. Tak se dej, ale počkej, až si doplním hápka. Fruza from Shaman, Dano de Habili, to si taky nasadíme. Fruza Shaman, to nechcem. Ale ninja to chcem, media chcem. Fruza Contro Medio de Humans. Ninja, ok, můžeme jít. Počkej, ještě si doplním hápka, tak už mám 2 100 000 APček. A můžeme jít. Nechci vám zabít, když ti vemu jenom 1 000 000 na kouzlo. Počkej, já zkusím druhý díky. Já se nebo spíš na ně podívám, jaký mám lepší. Na tebe. Kde mám druhý díky? Nevím, zmizeli, pojď fight. Počkej. Ty nejsou na tebe lepší? Pořád natáčíš. Jo. G. Ta šamanka si machruje, že mi vzala asi nějakých 600 mega. Teď jsem ti vzal 2,9. Já vím. A ubylo mi úplně 200 000 zápek a to si do mě jednou sek. Já jsem slabý na obranu. Hej Lesí, pojď zkusit DMG, kolik mi vemeš? Hej Lesí, kde máš tu zbraň s průmkou 120? Mám 350. Cože? Mám 350 průmku. Kde? Jakože dá to
Jo, tak to jo. Tak to já mám dohromady průmku. Teď mám na lidi, teď mám úplně hodně. Teď jsem i Singovi vzal 2 miliony na kouzlo. Já mám 406 na Dano de Habilit. Počkej, já zkusím léčku, jo. Ani sejmeš, vole, chci zkusit na lesí, jo. Ne, do toho můžu jenom já. Milion. Sakra, jsem asi zabil oba, co? Proč utíkáš? Protože nemám plný hápka. Tebe ne, že bych ne... Pojďte, zkusíme jenom seky. Tak si debil. Jsem zkoušel jenom seky. No jasně, já jsem to viděl. Tak s jedním kouzlem, no, to ti nemůže vadit. Na seky tě dám. 400 000 Singu na sek, jako kámo. Jsi ocas. No jsi chtěl na seky. Já měl 12 000 APček. Já měl jenom 5, vole. Jinak mě nedáš, až budu plný hápka. Evíkuj hodně rychle. Tak jako já mám takový hápeček, že než to vyjeli. 376 000 jsem mu vzal na sek. Jako je na jeden tady ten sek, takže na tady ty dvě mu vemu 700 000. To by vemu zhruba 300. No já jsem jako je seknu takhle a to díváme dvakrát, teď jsem ti vzal 405. Ale bez léčky. Ty já nedávám léčku. Která léčku, vole. Bez tohohle. No tak já nehrousím. Už nemůžeš jít na seky, vole. Já za to nemůžu, ono je to moc silný. Hotíkej, neutex. Počkej, kde je tam ta lovka, ta ninja, já ji chci rozsekat. Já jdu do modrý, jde se mnou. Já s tebou říkám, Počkej, já si předám prachy z nějaký postavy. Aby jsem si mohl koupit evíky. Veď, že jo. Já mám asi jenom 15 HP, tyva. Zrovna se respawnu, Není. Kdo mě zabil? Nevím, ale ten metin vypadá pořád. To bude určitě ta ninja, kdo mě zabil. Bych si to měl představovat. Tak pojďte na PvPčko někdo. S tebou s lovkama nejdu. Ale to mluvím na Lesího. To je Vovka i tak. Takže lidi, já bych se tady s tím s váma chtěl rozloučit. Teď jak zabijeme tady tím kouzlem Lesího, tak tím se budeme loučit, kdyby nezdrhal samozřejmě do kruhu. Takže dáme si ho znova, dáme ho na kouzlo. Protože mě teď nasral, takže jakmile vyleze, tak ji chytne. No já tobě dávám na fouknutí 4 miliony, tak drž hubu. Tak se nehádejte, děti. Tak když nemám hápka. Lesí byl vždycky lovkama. Já vím, on je i teď. A neveme mi ani přes 1 400 000. Já měl jenom půlku hápek a to mi vzalo jen tak. Jo, já mám 3000 hápek, víš. Teda 3000, 3 miliony hápek. Pet mi přidává 200 000. Teda 200 000. 1 milion, protože on je takový buglej. Kde jste? Jste modrý? Ne, Tak pojďte do modrý někdo. až zabiju Lesího. Pojď ven, ne? No pojď ven, ty vamo. A to se mi to laguje. A dám tě na kouzlo. Tak drž hubu. A vypínám natáčení, takže tady tím bych se s váma chtěl rozloučit. Omluvte mě za ty sprostý slova a bambus lidi.